Hezky. Nech se otrčit jen do ty vole. Jsou jalový. Tak tohle jsem viděl, že byl z offside. No. Večer to bude na netu. Ti seberou licenci. Ty vole. Nulovej úhel. To už dotáhnete, ne? Dělejte mi, už bolej ruce, vole. Pro barevní. Ty krávo, ty jsi chytil fazonu. No jo. Gól! Deset, jak to tam. Hezky, kucí. Dáme ještě jeden do pěti, nebo... Dobrá.